televizi Relax uvádí magazín Filmové novinky. Dnes vám ve Filmových novinkách ukážeme čerstvý trailer na Avengers Endgame. Upozorníme na příchod snímku Overlord na DVD. Zrecenzujeme si, jak vycvičit draka 3. A podívali jsme se i na snímek Alita bojový anděl. Sponzorem pořadu je czc.cz, prodejce nadupaných herních notebooků pro opravdové hráče. Jako by to bylo před 1000 lety, kdy jsem se probojoval z té jeskyně, stal se Iron Manem. Grandiózní marvelácké finále v podobě Avengers Endgame se blíží a tvůrci začínají pomalu rozkrývat karty. Nově vydaný trailer se veze na značně potemnělé a melancholické vlně. Kromě připomínání předešlých filmů ovšem nabízí i pár příjemných odhalení. Jedním z nich je kupříkladu oblek přeživších Avengerů, který je konečně sjednocený. Díky kratičkému záběru na Tonyho Starka je také patrné, že Iron Man se dostane bezpečně z pustého vesmíru zpátky na Zemi. Povšimnout si také můžete nového účesu pro Hawkeyho a v poslední řadě i kapitánky Marvel. Ta je ovšem dobře ukrytá. Všimnout si totiž můžete až na samotném konci traileru. Film bude v kinech 25. dubna. Tahle děva se mi líbí. You stumbled upon an opportunity. Novinku tu máme i pro fanoušky disneyovských pohádek. Hraný Aladin se konečně dočkal plnohodnotného traileru, jenž nám odhalil komplexní herecké obsazení. O Willu Smithovi v podobě Jina jsme již samozřejmě slyšeli, nicméně teprve teď si mohli povšimnout, že v průběhu představených scén jak se vybledl. A nebo spíš vytmavl. CGI podobu tak zjevně nebude mít po celou dobu trvání filmu. V dalších hlavních rolích objevíme spíše méně známé herce. Aladina stvárňuje Egypťan Mena Massoud, Jasmine stvárňuje Britka Naomi Scott. Vzhledem k tomu, že Aladin byl má nejoblíbenější pohádka z dětství, tak jsem z jeho filmové podoby poněkud rozpačitý. Nicméně neměli bychom film soudit dopředu. V kinech bude 23. května. Really? Since childhood I have been fascinated with language. I've invented my own. Fantaskních světů se v průběhu tohoto dílu Filmových novinek jen tak nezřekneme. Nového a značně detailnějšího traileru se totiž dočkal i Tolkien. Toto životopisné drama se bude zabývat jak Tolkienovým mládím, školními lety naplněnými láskou i přátelstvím, tak i jeho přímými zážitky z první světové války. To vše totiž sloužilo jako inspirace pro počátek celého Společenstva prstenů. Drobnou zajímavostí přitom je, že film o brilantním anglickém lingvistovi natáčí finský režisér Dome Karukoski, přičemž se jedná o jeho první anglicky mluvený film. Fellowship. Den D zná opravdu každý. Největší akce v dějinách druhé světové války se do učebnic dostala jako operace Overlord. Tak se jmenuje i film, který nyní vychází na Blu-ray a DVD. Ovšem, nebude to další historické akční drama. Film totiž těží z až bláznivého soudku. Parašutisté jsou schozeni v Den D ve Francii, aby zde začali plnit svůj úkol a potlačili tak německou invazi. Jenže jakmile se američtí vojáci ocitnou za nepřátelskou linií, zjistí, že tady něco nehraje a budou muset bojovat proti okultistickým mocnostem, které do té doby nikdo nikdy neviděl. Pokud vám tedy nevadí pokroucené dějiny a máte rádi německý okultismus, vzhůru do obchodu pro Blu-ray nebo DVD Overlord a nebojte se, skákat si pro něj nad Normandy opravdu nemusíte. Avatar, Terminátor, Titanic a Vetřelec. Všechny tyto filmy něco nebo spíš někdo spojuje. Jde o Jamese Camerona. V tomto případě ovšem není v pozici režiséra, je totiž spoluautorem scénáře pro film Alita bojový anděl, společně s Robertem Rodriguezem, který film i sám odrežíroval. Ve filmu se podíváme do daleké budoucnosti, kde se odehrává fiktivní válka a jediné místo, kde lidé mohou žít, je létající město Salem a také železné město, které se nachází na Zemi a vytváří zásoby pro luxus sní létající metropoli. Přilehlé skládce objeví kyberdoktor Ido hlavu a srdce kyborgské dívky, které přidělal umělé tělo, vytvořené pro jeho dceru. Dívka si však nic z předcházejícího života nepamatuje. Dostane tedy od doktora jméno Alita a začne čerpat informace od svého zachránce a objevovat železné město. K tomu jí pomůže i sympatický rebel Hugo, ke kterému má už od začátku pozitivní vztah. Alita však zjišťuje, že Ido není pouze doktor, ale i lovec hlav, který se snaží nastolit ve městě pořádek. Jednou se ale sám
zaplete do potíží, ze kterého chce potom vytáhnout právě Alita. Díky tomu o sobě zjistí, že umí bojové umění a asi není normální kyborg. Nebo kyborgka. Jeden z nepřátel, se kterým bojovala, je však spřažen s jistou organizací, která započne lov na naší hlavní hrdinku. Vizuální stránka je na úžasné úrovni, efekty nejsou zbytečně přeplácané a chyb v kameře jsme si nepovšimnuli. Jediné, co by mohlo někomu vadit, je až moc uměle zpracovaná hlavní hrdinka Alita. Co se týče hudby ve filmu, tak ji má na svědomí Junkie XL, který vytvořil hudbu i do filmu, jako je Deadpool, Tomb Raider nebo Mad Max. A dokonce svůj talent ukáže i zpěvačka Dua Lipa. Scénář je napsán dobře, nevšimnuli jsme si děr v příběhu nebo zbytečného prodlužování. A v určitých místech jsme byli dokonce napnutí jak křandy. Děj je hodně prokládán vtipnými pasážemi, které dokáží uvolnit atmosféru. To může být místy na škodu, ale spíš šlo o příjemné uvolnění. Ještě bychom měli uvést, že příběh je vytvořen na náměty mangy. Celkově je film jeden z nejlepších v tomto kvartále a mohu ho doporučit všem milovníkům sci-fi, cyberpunku anebo i postapokalyptických snímků obecně. Proto za tým filmových novinek udělujeme 4 hvězdy z 5. You know more about me than you're saying. Alita, some things are better left forgotten. There were dragons when I was a boy. Škyťák to ve svém životě neměl dvakrát lehké. Jako syn mocného vikinga měl lovit draky a chránit tím svou rodnou vesnici před nebezpečím. Jenže se hlavní hrdina animovaného filmu Jak vycvičit draka vydal trochu jinou cestou. Místo zabíjení se rozhodl draky, ano, název to prozrazuje, vycvičit. Tak se seznámil i s Bezubkou, obávaným nočním běsem, který klame vzhledem. Za temnou černou skořápkou se skrývá srdečný dráček, který společně se Škyťákem vytváří nerozlučnou dvojici a naváží přátelství na celý život a pro nás na celých 9 let od vydání prvního dílu trilogie. Třetí film počítá s tím, že se na něj dozajista dívá ta samá divácká základna jako ta, co před takřka 10 lety usedla do křesel kin. Možná i proto se děj první hodinku vleče a vysvětluje na příkladech lásky a přátelství, že se všichni v životě musíme dřív nebo později posunout dál. Při útoku obávaného dravčího lovce Grimla Hrozivého, který se snaží zabít Bezzubku a vymítit tak noční běsy navždy, se Škyťák rozhodne pro velmi nepopulární krok, celou vesnici přestěhovat jinam a najít mýty opředený skrytý svět, kde by mohli všichni z draky žít v bezpečí. A protože překážek není dost, do všeho trápení se ještě zapojí i láska. Ať už je to ta, která u sebe drží Škyťáka a Bezzubku, tak i Škyťákovou přítelkyni Astrid, která čeká na řádnou žádost o ruku. Když se na scéně objeví Bleskoběska, je okamžitě jasné, kam budou směrovat další kroky Bezzubky. Z obávaného nočního běsa se tak najednou stává nejistý puberťák, který se bezhlavě zamiluje. Sledovat namlouvání draků je neskutečná legrace. Ještě když máte takového parťáka, jakým je vikingský velitel, co si sám v lásce moc nevěří. Vyprávění Jak vycvičit draka 3 je možná trochu přímočaře předvídatelné, ale v ničem si nezadá z detaily animace studia DreamWorks, které se každým dílem překonává. Na modelech postav jsou vidět kloubky a vousy. Částicové efekty vyplňují úžasné scenérie, ať už různých ostrovů, tak interiérů. Zrovna tak samotní draci Bezzubka a Bleskoběska umí vyvolat mohutné útoky. A u akčních sekvencí budete okusovat nechty napětím, zda se postavám povede to, co si naplánovali za doprovodu úžasné hudby Johna Paula. Jeho soundtrack k celému filmu lze poslouchat i naprosto odděleně a je to právě jeho hudební doprovod, který vás dovede i třeba k uronění nějaké té slzy ke konci filmu. Nebo rovnou k pláči jako nás. Ať už vás série Jak vycvičit draka minula a nebo ne, troufneme si říct, že žádný jiný animovaný film nenabízí dospělý pohled na svět, zabalený do pohádky tak dobře, jako právě tento. A i když je dějově tento díl nejslabší, fanoušci ale dostali všechno, po čem toužili. Proto si odnáší od filmových novinek plné doporučení na 5 dráčků z 5. Filmové novinky odlétají jako smečka draků. Nemusíte se ale bát, již příští týden tu budeme zas. A do té doby můžete navštívit naše facebookové stránky nebo náš archiv na YouTube. Loučí se s vámi Filmové novinky.
Sponzorem pořadu je CZC.cz, prodejce nadupaných herních notebooků pro opravdové hráče.